Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího následky odpočinkového videa, protože jsem si říkal, že už dlouhý žádný odpočinkový video nebylo. A dneska se vrkneme na Duma 2, kterýho určitě všichni znáte, je to otec všech stříleček, samozřejmě před ním je ještě jeho tatínek a to je Wolfenstein 3D. Nicméně myslím, že Wolfenstein už je trošku mimo sezonu a Doom se pořád hraje, takže si toho Duma ukážeme. Hrajeme v Brutal modu, což je takový vylepšení staričkýho Duma, který můžete asi teď tuhle dobu sehnat. A hned si ukážeme i proč. Takže něco nejdřív o Doomovi. Doom je klasická střílečka, jeho příběh už se tenkrát samozřejmě nebyl moc vážně v tehdejší době, takže prostě jde o mariňáka, který zjistil, že základna na Marsu je přebraná mimozemštěnama, když to tam vystřílel, vrátil se na Zemi, zjistil v podstatě to samý, že Země je přepadána taky mimozemštěnama, nebo démonama, vlastně mimozemštěnama démonama, a on se to snaží prostě vyčistit, vystřílet. Je na to samozřejmě jenom on sám. Což tady v tomhle brutál modu už není, tady jsou myslím i nějaký ty boti, který si můžete zavolat. Hra vyšla v roce 1994 a myslím si, že jo, samozřejmě pod hlavičkou ID Software a ježišmarie, jak on se jmenoval, John Romero byl vlastně hlavní designer téhleté hry. Takže se vrhneme na to. Já jsem si řekl, že si to hraju na tu nejtěžší obtížnost, která je tady Black Metal. Mnohem rychlejší nepřátelé plus 50% bonus jejich damage. Ano, samozřejmě. Jdeme na to. Jak vidíte, kompletní in-game hry je trošku předělaný. Máme i jináčí zbraně, třeba pěstě. A místo pistole je tady samopal. Klasika, jdeme na to. Já to radši stumím, nevím, jestli mě bude slyšet. O, je tady křupat. Křup. A to bylo. Slušný začátek. Dobrý, tak ještě jednou. Teď na sebe zkusím neupozorňovat. Třeba budu tam... Ale tohle pěkně nefér. Víte, můžu i kopat, což ve starém Doomovi nebylo. Odkopávat nepřátele a tak dále. Překlep přibližovat a podobné legrace. Asi vidíte, v čem se Brutal Doom liší od toho klasického. Je to právě v tom, že přibyly nějaký hektolitry marmelády, které tady stříkají na zeď. A samozřejmě můžete oddělovat různé končetiny a další pohlavní i nepohlavní orgány z řad svých nepřátel. Samozřejmě přebíjet. Já dostávám pěkně na čumák. Jdeme dál. Já se na chvilku zkusím přepnout do hlavní velkého okna, protože to vidím docela malinkatý, tak vydržte chvilinku, klidně si můžete tady koukat na úžasnou zeď z marmelády. Tak to by mělo stačit. To bude veselo. Dokonce je velkovnice pozměněna. Tak jdeme dál. Z našeho mariňáka se stal pěkný PDS. Dej blá, tak se dobře zneškodí nepřátelé. Aniž by o tom bylo
někde věděno. Takový jsem já. Je. Tak pokračujeme. To by bylo, aby to nebylo. Tyba, to jak na přehlídce se zbraněma. Up. No, já jsem v prdeli. Ne, já jsem nechtěl vystřelit. Díky ty feťáku. No nic, jdeme dál. Mě do příčí. Zřejmě nějaký střevní bolesti. Je, hele, hele, je, hele, no, plase, tady máš, cipni, Jo, ještě s fatalitou, takový jsem já. Velký tvrdák, co umřel o pár metrů dál. A pokračujeme. Je, je. A pum, to nevyšlo, to byl pětitrapný nástup. Teď jsem si klidně mohl odpustit. To si přebiju. Tady je uplovaná brokovnice, to si pamatuju, ale že já se tam pro ní dostanu, když mám... Musím se postřílit možná navzájem, oni jsou rozblbí na to. Kuk. Kuk, Slavíku, kopat tě mrtvola. Aj máš. A je. Dobrý na tom je, že tady všechny zbraně už mají i sekundární střelbu. Takže upilovanou brokovnici už nemusíte vystřelit všechny dva náboje naraz. Všechny ty velké, bych měla 30. Dva náboje naraz, ale můžete po jednom, což mi přijde mnohem úspornější. Hlavně i animace už jsou úplně o něčem jiným. A já zase umřu! Nechci umřít! Ty vole, kolik vás tady je? Ty vole, jsou jako králíci. To není možný, oni se respawnujou, nebo já nevím. Ty, já mám ale života. Klon baby, ne, už jsem se vystřelil. To je fakt super, tyjo. Půlka zdraví vždycky v háji, jenom protože se tady na začátku vystřelím. Že místo Ečka zmačknu střelbu. BUM! BUM! Ty vás se přes to přece musím dostat, přes tohle kolo. Musím dávat větší pozor, začít to hrát profesionálně. Ty zlý pane! Ustřelím ti hlavu. Kuk, kuk. Ty vole, kolik vás tam je, tebe, to je hrozný, to je jak Kelly Family. No. Tak se plazí. Jééé, kopa do tě, kopl tebe brokovnice.
ty vole. A máš za to. Za to, že stojíš na špatné straně. Ty bláho, ale to žije docela. No, no asi nemá cenu ty tohle to zkoušet pro tu ubylovanou brokovnici, když jenom... Jak to, že na mě střelil, lidně ani... Ty vole, se z toho zblázním. Já už jsem skoro mrtvej. Ty kreténe, jeden ošklivý zlej pane. Ty vole, to není možný, kolik oni toho vydržej. Jo, přišel se respawnoval, že by se třeba respawnovali lékárničky. Asi jsem si vybral moc těžkou obtížnost. A co mi tohle kolo musím ale dohrát. Ne! Uf. Vás tam nechal bobky teďko všechny. Ještě, že mám brnění a neproteče to. Ty vole, já nechci umřít. Já nechci umřít. Prav. Tak jdu na to. Prosím, slibte mi, že neumřu. Já ani nestíhám dýchat. Do prdele, do prdele! Ty vole, oni už jsou tady všude, oni se objevují u mě. A ta pitomá voda tady cáká, já nevidím ani nic. Můžeme říct, že ten kreten střílí. Haha! Hele, teď jsem se zasmál, teď čekám nějaký poděl, pak na mě vyskočí nějaký bubák. Je, kuk. Ha. Juhu. Na co si to namluvám? Já se stejně nedostanu odsud pryč. Ty vole, to není možný. Lidi, vy mě tady fakt nemáte rádi. Já jsem někde pochopil, že to jsou zombíci, nebo že to jsou... Já teda nejsem zrovna velký fanda Duma trojky, takže jsem mi teda moc jako nelíbil. Myslím si, že klasika je prostě klasika. Ty vole, oni jsou... A čekám, jak mi sem naběhne nějaká... Mršina. Nebude nic. Jsme spolu kozny nepásli. Je, nevadí. I to se počítá. Ty vole, jak tož mě trefil? Hele, hele, hele. To je něco... A máš to. A z hlavy máš nedělní vomáčku. Já tomu nevěřím, že tady nikdo už není. Žiju? Leda hovno. Ne! Ne! Hezky spálená podlaha. Je. Yeah. Přežil jsem o další 10 vteřin díl. Teď bych mohl skočit pro tu. No, to jsem teda moc nevymyslel. Ty vole! Aj máš. Ne! Prosím, nestřílejte do mě! Já chci jenom chránit svoji základnu před takovýma hajzlama, jako jste vy. Já nechci být váš nepřítel. Prosím, ne! Prosím, nebraňte se! Je to pro vaše dobro, tak. A je to. Jsme raději. Už tady nevěřím ničemu. Ty babi tím mariňákem na té základě, tak se radši odprásknu. Hop. Dobrý, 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 to nějak vyřešíme. Já už mám ten klíč. Oh yeah. Ty, možná se dostanu i ke konci kola někam. Ty vole, ne prostě, ne, on se prostě musí do mě vystřelit. Ne, ne, ne. Teď umřu, tak už to hrát znova nebudu! Je, je,
Je. Ztratil si nohu, kámo. No vidíš. Kuk. Ty vole, to mělo vybouchnout. Teď to vybouchlo. Jak se tu... Hlavně se mydlí hlava, ne hlava, koukám. Ty vole, tady to není o moc milejší. To byl bych se ozve výbuch a všechno utichne. No vida. Máme tady jídlo na týden. Tu vole, tady se to nějak vyprázdnilo. To je nějaký party fail tady. Teď ta nejveselější část. Já, nemáš přebír, tak blbou chvíli. Tomáš, za to, že si nechtěl prodat lentilky nezletilýmu. Tak, dobrý. Padáme. Ty blál, ne. Nejtěžší obtížnost, ty třetí úroveň, dobře já. Cítím se úplně, jako bych tam byl. Dokážeš na to, že já, kdybych šel na takhle někoho obnáčit zezadu, tak bych se asi rozbrečel. Takový tvrdák nejsem. Dop. Dop. Že si toho nevšimnul, ne? Hej kámo, kam jsi se vedle mě ztratil? No ne, lepší je o klasika. Ty bláho. Kuk. No tamhle to je hodně dobrá věc, jak tam leží u toho impa, co jsem ho zabil. A získáte obrovskou sílu do rukou. A budete dostat nějaký fatality, jo. Ty vole. Jo, jestli berete rip and tear. Jdem na to. A nic, jo. Tady se dá úžasně celý tohle kolo přeskočit, ale... Já si to tady uložím. A zkusíme to. Rip and tear. Než to nepůjde s tím, tak vám chci ukázat aspoň ty fatality, když už jsme v tom. Jdeme. Asi jsem mu vyrval páteř, koukám. Samozřejmě každá postava má jiný ty fatality. Takový tvrdí, že mě schodili dolů. Ty vole, bych... Je, snaha byla, no nic. Tímhle stylem to asi nepůjde. Dolů, lej dolů, vejtahu! Dolů, seď dolů, do prdele! No nic. To budu muset vymyslet asi trošku jinačí metodou, co třeba... Metoda utíkej! Běž Kájo, běž! Je se tady vůbec někam kam schovat? Ty vole, to jsou ohňostroje, Dolů! Jo, dobře já. Tak jo. Ale tady máme pomocníka. Jdeme na to. Já ho zabil. Táhněte všichni do... Prdele už. Dobrý no, ty vole. Jde ještě od oka.
Tady je asi nejbezpečnější místo, koukám. No, jak před čím, no. Hele, ty neviditelný kreténe. Vykopni mu mazek z hlavy. No nic. Je čas vytáhnout bezbolestnou. I'll be back. Ty vole, pěkně to kope, ale. Padla mu hlava. Asi nějaký. Mě to včína. Noha ti chybí. A jí máš. To máš to, že nechodíš celý. Ty vole, tady se to docela vyvraždili bez mýho přičinění, koukám. Tady už ničemu nevěř. Ty kreténe. Hop, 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 hop. Ty bláho, jej, tady máš. Za to, že zlobíš. Děchu. Raketomet už máme. Co to bylo? Ne, to nechci nezjistovat. Tak. No vidíte to, jsme na konci dalšího kola, bych řekl, že to předchozí bylo. Je to lovecká sezóna. Bim! Bože. Bože, umři. Nech si hybou rychle, ty vole, to je. Ale já vím, jak je nalákat na sebe. Hop. A jí máš. No nic, tak. Vymalováno. Hele, já kopil předu a on letěl ke mně. To je borec. Jdem nahoru. Ty vole, jsem přesně viděl, že ho netrefím. Hopla. Jasně, že tam nedoletím, že jo? Ačka, tam asi, že tam jsou jako pro všechno, to jsou asi jenom pro ten. No jasně. Bezbolestná. Tak jdem do posledního života, dokud neumřu. Je to bude rychlý. Ty vole, je to, že jsem dostřelej. Ty vole, to není možný. Tenhle barák na odstřel. Tady máš. Ty vole, au. Ještě furt žiju. Ještě žiju. Já se nevzdám. Přijďte teď na životu. Ne, třeba někdo stál u vchodu. Jako třeba tenhle blbec. Ne, to není taková legrace. Tam sebou mával. Ne, pět životů. Umři, umři. A,
Zpět jak mědlema. Jak se může něco vyrovnat z té staré klasice? Letěla ti ruka, kámo. Ne, ne! Pět životů. Jo, ty lahvičky vrací životy. Bing, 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 jdeme na to. Budem dělat ve filmu, jako vždycky ve filmech to dělají. Vždycky ládují brokovici, když jim mají plnou. Já už určitě úplně umřu. Já se pokusím o trik. Ale pochybu. No, nevyšlo to. Nožky. Tak jo lidičky, já myslím, že tohle z toho domovy stačí, už jste si Brutál doma užili, pokud chcete, můžete si ho stáhnout na jeho oficiálních stránkách, který hodím do popisku. Takže se mějte krásně a zase u nějakého odpočinkového videa, ahoj.